Strana 54, cvičení 7, poslední cvičení na této procvičovací stránce, takže samostatně převádějte jednotky hmotnosti. Přerušte video, za chvíli vám ukážu řešení. Tak, kdo to věděl z hlavy a kdo pak si k tomu vzal tu převáděcí tabulku? No, nestejte se. Nevadí, že jste si k tomu tu tabulku vzali. Tak, podíváme se na správná. Řešení 48 dekagramů rovná se 480 gramů, 2 kg je rovná se 200 dekagramů, 30 tun rovná se 30 000 kg, 3 metrické centy rovná se 300 kg a C 560 gramů rovná se 560 tisíc miligramů. 131 kg pozor, rovná se 131 milionů miligramů. No a 3 dekagramy 20 gramů rovná se 50 gramů a 4 kg 500 g rovná se 4500 g. Tak, tohle jsou správná řešení a vy jste si tím procvičili převody jednotek hmotnosti.